Dobrý den! Jestli hledáte byt k pronájmu v Novém Jičíně, tak právě zde na Lužické ulici je k pronájmu jeden zrekonstruovaný byt o velikosti 2+1 s dostatkem úložného prostoru. Takže jestli chcete, pojďte se podívat dál. Tak co říkáte na byt? Zaujal vás? Jestli ano, tak mi ještě dnes napište. Pošlu vám další informace a domluvíme se na prohlídce. Mějte se pěkně a těšíme se. Brzy na viděnou.